Čau všichni, já vás vítám u dalšího videa. Se nesměj. Dnešní video bude takové, jak už vás by mohlo napadnout, o bramborových hackerech. Ano. Jen vám řeknu čistě svůj názor. No. Dalo by se říct, že tomu, že ty hackři v té hře jsou, věřím. Ale jelikož už tam běžela brambora. Tam běžela bramboračka. Ale jelikož vlastně už si všichni lidi z toho dělají srandu a vytvářejí si vlastně ty fake účty s tím, že si vytváří účet s názvem Potato Watcher, neboli brambora, tak člověk už neví, čemu má vlastně věřit. Takže byla brambora. Byla brambora. Aha, to nebyla brambora. To nebyla brambora. Nevadí. Vlastně každý den, poslední 3-4 dny, co chodím na Star Stable, tak vlastně jsem si všimla, že v Moorlandu je čím dál víc lidí. A vlastně to není tak, že by ty lidi vlastně utíkali před bramborama, ale oni se s nimi chodí fotit, všechno možný, no a co se stane? Druhý den je nějaký účet hacknutý. To je prosím inteligence některých lidí. Neříkám tak, že se to musí stát u každého, nebo tak. Ale myslím si, že to dávat si pozor na svůj účet taky není od věci. Myslím si, že nikdo by nechtěl být vykradený, okradený, ukradený. Je pravda, že já si třeba z těch brambor srandu dělám taky, že si dělám srandu, jak z nich uděláme bramboráky a udělali jsme i písničku, jak máte pečivo, chleba, 4 rohlíky, tak jsme vymysleli parodii na to. Takže asi tak. Takže vlastně já tomu, že to jsou hackři, napůl věřím a napůl ne. Protože nemůže jich být tolik, co jich je, protože půlka, vlastně více než 90% z toho jsou fake. Vím, že jsem potkala jsem 3 holky, počkej, já tam asi znám. Asi 4 holky, co byly vlastně na tom Instagramu, nebyly takhle, jakože by měly být údajně praví hackři. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6 jsem jich potkala dokonce, když to taky nedělám štěstí. Takže nevím, co je na tom pravdy. Ale potkala jsem 4, kteří jsou na Instagramu, že by měli být praví hackři. Takže nevím, jestli jsou praví hackři, mě se naštěstí zatím to musím zaťukat. Nic nestalo, doufám, že ani nestane, to by bylo podruhé. Protože tě ukradli tu Violet, že jo? No, ukradli mi Violet. Už se tam měla podívat, jenže já už se nahoru pak nedostanu. Jedem se tam podívat, co tam máme za známosti. Bramboráci, ale nemáme bramboru. Jo, hele, brambora. Brambora. Prosím, tady máte bramboru. Co si zač? Jasmine Potato Watcher. To tady taky není. Tam byl ještě nějaký jiný, ale nevím, jestli to bylo. No, to jedno, ale má to tričko, který mají ty hackři, takže radši půjdu pryč, protože nebudu riskovat, že vlastně já pak přijdu o účet. To by bylo piči. Hele, kunda vězce. Utíkej, Káčo, utíkej. No. Takže to je asi tak nějak vyjádření vlastně k mojí vyjádření k takzvané hackermánii. Ano. Takže vím, že teď bude plno lidí psát do komentářů nebo takhle, jaká je to blbost, že neexistujou a že já jsem úplně blbá, že tomu věřím, ale myslím si, že nejsem jediná, která se vlastně pak o svůj účet bojí, protože když do něj strčili plno peněz a nechtějí, aby se tohle stalo i ostatním, že někdo vykrade. Když jsou i nějaký důkazy ohledně toho, že by údajně ty Potato Watchers měly opravdu existovat, opravdu by hackři, nevím mluvit,
Takže asi tak. Takže to by bylo všechno, tohle je prostě moje vyjádření k tomu a zajímá mě i vlastně váš názor, takže když mi napíšete svůj názor do komentářů, budu jedině ráda. Prosím vás žádný hejty, protože já si myslím, že nejsem jediná, která se toho bojí. Myslím, že je vás mnohem víc a většina lidem dělá frajera, jak se nebojí. Vlastně nikdo neví, kdo může být další na řadě. Tím vás nechci strašit nebo vyvolávat takovou extra paniku. Aha. Takže mějte se hezky a u dalšího videa. Čau.